Stavím. Co nadáš? Vaším službám. Zařbu, zběrám. Stavím. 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 Zběrám. Jsem připravená. Vykonám to. Štěpu dřevo. Ano, štěpu dřevo. Ano. Robím v dolu. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Co žádáš? Ano. Vykonám. Štěpu dřevo. Zdaš ano. Bůh. Zběrám. Ano, budiš. Zběrám. Jsem připraven. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Co žádáš? Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Zdaš Bůh. Stavím. Žádáš. Stavíš. Ano, přikazuješ. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Jak žádáš. Co žádáš? Stavím. Ano. Ano, ano, rozumím, ano, rozumím, ano, rozumím, vykonám to. Stavím, stavím. Čepu dřevo. Jsem připravena. Stavím. Zdaš Bůh. Jsem připraven. Budíš. Vykonám to. Štěpu dřevo. Ano. Stavím. Štěpu dřevo. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Co žádáš? Robím v dolu. Štěpu dřevo. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš? Vaším službám. Ano, pane. Jak žádáš? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano. Štěpu dřevo. Co přikazuješ? Ano, jak pane. Žádáš. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Zdař Bůh. Žádáš. Pohru zemi. Stavím. Ano. Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Co žádáš? Ano. Vykonám to. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Štěpu ano. Dřevo. Stavím. Štěpu dřevo. Co přikazuješ? Rozumím. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Žádáš. Navzudíš. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Ukazuješ. Vaši rozumím. Ano, rozumím. Ano, žádáš. Ano, vykonám to. Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Ano, pane. Ano, rozumím. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Ano, rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Bojujme. Ano. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Žádáš. Do útoku. Žádáš. Do zbraně. Žádáš. Do útoku. Zdaš budíš. Stavím. Stavím. Ukazuje. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane.
Ano, vykonám to. Stavím. Zdaš Bůh, stavím. Co přikazuje? Jak žádáš? Ano, pane, jak žádáš? Ano, vykonám to. Štěpu dřevo, budiš. Stavím. Štěpu dřevo. Jsem připraven, dolů. Zdařbu, stavím. Ano, stavím. Ano, rozumím. Do zbraně. Jak žádáš. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano. Stavím. Co žádáš? Pravdu díš. Stavím. Štěpu dřevo. Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano, pane. Jak žádáš? Ano, pane. Ano. Stavím. Co přikazuješ? Jak rozumím, ano, pane. Ano, pane. Rozumím, ano, pane. Rozumím, ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Jak, ano, jak pane. Žádáš. Bojujme. Rozum, ano, rozumím, ano, pane. Do útoku. Rozum, ano, žádáš. Pane. Rozum, jak rozumíme. Vaším službám. Ano. Co přikazuješ? Do zbraně. Rozumím, jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Bojujme. Rozumím, jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Ano, rozumím. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Stav Bůh. Ano. Stavím. K vašim službám. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Ano. Stavím. Žádáš. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. K vašim službám. Rozumím. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano. Do útoku. Zbraně. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. K vašim službám. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Ano. Do zbraně. Bojujme. Do zbraně. Vašak žádá. Jsem připraven. Pravdy konám to. Stavím. Vykonám to. Stavím. Robím v dolu. Stavbu. Stavím. Ořu zemi. Jsem připraven. Ano. Ořu zemi. Stavím. Ano. Ano, pane. Žádáš. Ano. Budeš. Stavím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Bojujme. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Stavím. Stavím.
Ano, ano, rozumím. Vaším službám, ano, pane. Vaším službám, rozumím, ano, pane. Jak žádáš, rozumím. Jak žádáš. Ano, ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Co ano, pane. Jak žádáš. Vaším službám. Zdáš Bůh. Stavím, stavím. Dobím z dolu. Ano, rozumím. Bojujme. Co přikazuješ? Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Ano, pane. Ano, do útoku. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane. Zdáš Bůh. Jsem připravena. To. Stavím. Stavím. Vaši rozumím, žádáš. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Co přikazuješ? Žádáš. Ano. Jak žádáš. Do útoku. Do zbraně. Vaši služba. Ano. Bojujme. Do útoku. Vaši služba. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Vaším žádáš. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Ano, do zbraně. Co žádáš? Stavím. Co přikazuješ? Jsem připraven. Stavím. Žádáš. Stavím. Zdáš Bůh. Pravdudíš. Štěpu dřevo. Vaším službám. Ano. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Vaším ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Ano. Budíš. Štěpu dřeva. Zdáš Bůh. Co přikazuje? Ano. Ano, rozumím. Do zbraně. Do útoku. Jsem připraven. Stavím. Bojujme. Do útoku. Jak žádá. Rozumím. Ano, pane. Zdáš Bůh. Stavím. Stavím. Co přikazuje? Jak žádáš. Ano, ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Zdáš Bůh. Stavím. Stavím. Robím z dolu. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Ano, ano, rozumím. Vaši ano, rozumím. Ano, pane. Bojujme. Ano, žádám. Bojujme. Ano, rozumím. Žádám. Do útoku. Jsem připraven. Čepu dřevo. Ano. Pravdu díš. Stavím. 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 Ano. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, rozumím. Ano. Vaším ano, zbraně. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, jak ano, žádáš. Pane. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Žádá. Budíš. Čepu dřevo. Stavím. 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 Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. K vašim službám. Do zbraně. Do útoku. Co přikazuješ? Zbraně. Ano, pane. Žádáš. K vašim službám. Co ano, pane. Bojujme. Jak žádáš. Ano, pane. Vaši jak žádáš. Ano, ano, pane. Rozumím, ano, pane. Do útoku. Vaši rozumím, ano, pane. Rozumím, ano, pane. Rozumím, ano, pane. Zbraně. Co žádáš? Ano, můžeš. Ano, vykonám to. Ano, jsem připraven. Budíš. Stavím, stavím. Stavím. Jsem připraven. Budíš. Stavím.
Stavím. Žádá. Stavím. Stařbůh. Ano. Robím vdolu. Stavím. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdáš Bůh. Jsem připravena. Jsem ano, připraven. Stavím. Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Pořu za mi. Vykonám. Ano. Stavím. Jsem připraven. Pravdu stavím. Ano, pane. Přikazuju, bojujme. Ano, pane. Vaším rozumem. Stavím. Ano, co přikazujeme. Vaším službám. Ano, pane. Vaším službám. Do útoku. Bojujme. Ano. Do zbraně. Co žádáš? Ano, vykonám to. Ano. Jsem připraven. Stavím. Vaším službám. Do útoku. Ano, pane. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Opravdu konám to. Stavím. Ano. Čepu dřevo. Stavím. Ano, do útoku. Bojujme. Jsem připraven.
zemi. Stavím. Ano. Tam budíš. Stavím. Co říkáš, ano, rozumím. Žádáš. Jsem ano, vykonám to. Stavím. Žádá, vykonám to. Vaši zbraně. Ano. Ano. Tam, ano. Stavím. Rozumím, žádáš. Ano. Co žádáš? Stavím. Stavím. Dobíš dolů. Stavím. Co žádáš? Budíš. Stavím. Robím dolů. Ano, rozumím. Žádáš. Budíš. Vykonám to. Stavím. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Robím v dolu. Stavím. Ano, pošlapáš. Co přikazuješ? Vaším žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Rozumím. Žádáš. Stavím.
Připravena. Budiš. Stavím. Ano, zdař Bůh. Stavím.